Kámo, nula diváků. To jsem pán! Kokote! Chceš ho píchat? On není jako holky. To tam stříkal, kdo mě sleduje na Instastory, Mike je pán, tak to ví. Vám řeknu příběh. Včera jsem stál, byl tady Tibor. A keď si goš. Kurva. Jinak někdo psal, jak to vypadá s vánočním hitem. Pustím vám kousek vánoční písničky. Ale ty to všechno pouštíš, ale... To je jedno, jenom kousek. Oni stejně neznají, to nejdůležitější jsem nikdy nepustil, že jo? Ale Stevie udělal kus dobrý práce a s ním to fakt jako dobře. A je to tak, Mike má vždycky pravdu. A jestli si pamatujete, tak všechno, co jsem řekl, tak se to vždycky splnilo. Měl do píše, ať ukážu říčák, že jsem kokot. Počkej. Není problém. Jenom tady schovám. Tady to. Vám, že se ti líbil, bráško.